Take your place. Get ready. A zatímco se nám rozsáčejí první dekagramy písku a možná už i kilogramy, tak tady máme semifinále číslo 2 a začněte se tam pomaločku páskovat. Takže semifinále číslo 2 budou startovat Lubica Čaška, Ivana Podkáňová, Miška Režná, Miška Kuzmínová, Hana Stívková, Albín Kozoň, Radek Chlad, Daniela Tučeková, Bohouš Toms, Radovan Filostopár, Marek Michalec, Hana Durdová, Dáša Kapková, Radek Kolísek, Janka Kyferová, Vileb Janza, Jan Běluša, Zbigněv Nikiel, Miroslav Kapsdorfer a Tomáš Valeček. Nebíte se, prostě se. Strašný práce o práci. Tak znova zopakujeme kanadskou páne v semifinále číslo 2, takže Lubica Čaška, Ivana Podkáňová, Miška Režná, Miška Kuzmínová, Hana Slívková, Albín Kozoň, Radek Chlad, Daniela Tučeková, Bohouš Toms, Radovan Filostopár, Marek Michalec, Hana Durdová, Dáša Kapková, Radek Kolísek, Janka Kyferová, Vilém Janza, Jan Běluša, Zbigněv Nikiel, Miro Kapsdorfer a Tomáš Valeček. Mám tady takovou krásnou vlastničku, Tomáš Valeček, namočil si paleček. Já tu básničku dopovím teda. Namočil si jeden, namočil si dva, potom zlato vytáh, porazil i lva. Ovšem, je to jenom pověst. To kvůli básni, že jo? Já ti to vysvětlím. To musíš mít to básnice, ty čnevo. Tak já to přepracuju, za domácí úkol to předělám. Abych to řekl klidně i takhle, ale jsou tady děti. Namočil si paleček, měl ho tam jen koneček. Thank you.
Teď jsem to chtěla říct, ale vzhledem k tomu, že je to 37. Takže opakování, matka moudrosti, kanadská páne, semifinále číslo 2. Lubice Těžká, Ivana Potkáňová, Míška Rozná, Míška Kuzmínová, Hana Slívková, Albín Kozoň, Hady Kvát, Daniela Tučeková, Bohuš Tors, Radovan Filostopár, Marek Michalec, Hana Durdová, Dáša Kapková, Radek Kolísek, Janka Kyferová, Vilém Janze, Jan Běnuša, Zbigněv Nutiel, Miroslav Kapdorfer a Tomáš Valeček. Jdeme dva snění. Jedno jméno na jeden nádech a pak druhý jméno na druhý. Dívej, kde já mám ramena, až kde ty? Ale kde je, kde má kolena, ty jo? Ty, že ty to tím máš pendíkem, nebo to? Ne, to prdele.